Dámy a pánové, naším dalším hostem je Aneta Baklová. Paní Aneta Baklová je profesionálně vystudovaná etoložka. Studovala jsem vlastně hlasovou komunikaci morčat a jejich reakce na predátory. Hlasovou komunikaci morčat a reakce na predátory. To bych vám řekl z hlavy, ale... Ne, a dneska, ale a ten obor jsem myslel, jak se jmenuje. Oborů bylo víc. První byl speciální chovy, druhý byl management volně žijících zvířat v tropech a subtropech a pak bylo doktorský studium a tam si vyberete, co se... My u nás máme obor management volně žijících zvířat v tropech a subtropech. Ano. A sranda je, že já jsem si vybrala, přestože je to v tropech a subtropech, jsem si vybrala morčata, což je domestikovaný hlodavec. A oni vlastně morče žije v Jižní Americe, takže to do trupů a subtrupů vlastně zapadá. Ale čili já bych tady mohl klidně studovat teda management volně žijících zvířat v tropech a subtropech, s tím, že bych se specializoval třeba na stáda žiraf. Ano, určitě. Nebo antilop, nebo... A to je zajímavé. A ty lidi pak jedou tam do té části světa. Svého. No a tak vy se ale dneska věnujete tomu, to vás paní Marie bude bavit, že hlídáte lidem jejich mazlíčky, že jo? Ano. A vy teda nějak jste hodně fixovaná na ty morčata, toho bych vás rád zbavil. Viděl jste někdy třeba morče, když běží? Viděl, no. To je strašná sranda, ono zvedne to velký tělíčko na těch malých nožičkách. Krása. Prosím vás, tady nám nesou zvířátka. Ano. To jsou... Jo, tohle je ale zajímavý. Děkuji. Prosím vás. Děkuji. No jo. Tak. Ježko, to jsou šneci, to jsou ale obří. Moji mazlíčci, akorát jsem toho jednoho nepřemluvila, aby vylez. Což mě mrzí, protože byl doteď venku, ale teď jsme ho něčím naštvali, nevím čím. Tak, já vám ukážu toho úplně nejstaršího jedince. Tohle vypadá jako těžítko, ale je to skutečně ano, jako... Má 700 gramů, je to Achatina ghana. To je Achatina? Achatina, ano. A zajímavý na něm je, že je starý 10,5 roku a dožívají se tak 7 až 8 let. A tenhle je 10 let. Tenhle je 10 let. No a kdy byl naposled venku? Přežívá. No teď asi před půl hodinou. Jo, já jenom jestli není 3 roky zalezlej. Ne, opravdu. A můžu se podívat na Achatinu? Prý jste tady nějakýho už zlikvidoval. Ale nezlikvidoval, to jsou... A tak nechcete nějakýho... Tady se přisál, jsem ho odtrh a on byl nějaký. Nechcete jinýho třeba? No ten má totálně zavřeno. Ano, má dneska zabední, no. No tak to je zvířátko teda, jako co s tím, tak přijdu domů a tohle, jo. Ale ona je s nima docela sranda, oni třeba... Tímhle je sranda? Ahoj! Ono krásně uklidňuje, když žerou. Když se všichni pustí do toho salátu a chroupu. Tohle třeba mě trošku deprimuje. Tohle je deprimující, ano, to je pravda. A on, jak je starý, tak on už má takový ty stařecký vrtochy, jakože, nebo ty, jako neduhy, kdy se zaparkuje do rohu té ubikace a nechce s někým komunikovat a má takový jako depky blbý nálady, no. Jo, No tak je lepší, když je zavřený, že jo? Že to na něm není jako vidět, no. Je to fešák, měl se ukázat. A potom tady mám ještě tady ty. A to je co? To je Achatina fulika. To je fulika. S bílou nohou. Takhle, tohle je předek, jo. No a naštěstí vytáhla ty kadlo. Oni mají vlastně hlavu na noze, no. Oni mají hlavu na noze? Ano, tomu tělíčku se říká noha a to vepředu, tak to je hlava, no. Jo, ale jako... Je to šneček, který se zavlekl na šneček, Floridu. Ale vypadá to, že nemá očička teda. Má očička nahoře. Kde? Tady tyhle ty dvě ty kadle má očička. No já vím, ale jako ksichtíku nikde není nic. Jako ten ksichtík je jako nedodělaný. Kdybyste mu domaloval třeba. No na bobočí aspoň nebo něco. No. Ne. Ale zajímavý na nich je, že oni se na Floridě, někdo je zavlekl na Floridu a tam se brutálně přemnožili, protože oni se velmi dobře množejí. Jo. A
devastují jim tam přírodu. A protože jim ta ulita roste z vápníku, tak se pustili do fasád domů. A žerou baráky, aby měli dobrý ulity. Žerou i baráky, přesně tak. No tak to jsou jejich baráky, to se jim nedivím. A tenhle vyjel ale, že jo? Tenhle vyjel, ano. To je nějaký velký, ale. No, není větší než tamhle starouš, ale to je asi, tuším, tak necelý rok mu bude. To bude rok. Mhm. Jo, ten má aspoň takový kukuč, no. Vám se líbí ty tmavší? No, tak hlavně, když má nějaký výraz, protože tam ten vypadá, že jako má tykadla, neví, kde je, jako tak. Tenhle aspoň vypadá, že se probral, no, i když taky působí rozespale teda, no. On vypadá trochu jako mrož, nebo nějaký. Oni se takhle občas křenějí takhle, no. On se kření, takhle, no, se kření, jo. Občas mají, jako. Třeba to jsou dny, kdy on se rozesměje třeba. On se kření. Tohle vypadá jako hračka, no. To vypadá, že je z Molitanu. Ano. Že si tam někdo udělá. No dobře, tak to jsou vaši miláčci. To jsou moji domácí mezlíčci. Já mám ještě křečka, ale ten zůstal doma. Křeček. Tam, ano. A tam? Tam nic není, tam oni bydlej. Já jsem to přinesla je jenom, to. No, protože oni by byli takový hodně špinaví. No ale tak vy, tohle jsou vaši mazlíčci, ano. Ale vy, když lidem hlídáte jejich mazlíčky, tak hlídáte psy, kočky? Psy, kočky, králíky, morčata, sem tam přijede nějaký exot. No a to může být někdy nervák, když vám někdy ty majitele nebo páníčkové nebo paničky jsou takový upjatý. Tak jednak jsem někde čet, že chtějí vidět pravidelně fotky a tak ano, dále, že jo? Ano, ano. A někdy chtějí jako se koukat na mobil, jak si lehne nebo co? Jeden pán dokonce chtěl i videohovor se svým králíkem. Videohovor. A co králíček řekl, co z něj vylezlo? No, běhala jsem jako za králíkem s mobilem, bylo to takový divný. Ale takový divný. Králík neřekl nic, ale pán byl strašně spokojený. Jo. Co on dělal, ten pán? Jako co? Profesi, myslím. Já myslím, že to byl, no takový ty, co zprostředkovávají ubytování. Já nevím, jak se tomu říká. No, záleží, jaký ubytování. Nevím. To je jako jsme od pasáka po recepčního. No dobrý, ale někdy to může být i stresující, že jo, protože vy dostanete to zvíře, ty lidi předpokládají, že bude v perfektním stavu. No. No a pak přijedou a můžou mít nějaký reklamace, že se jim zdá něco, že se můžou netváří šťastně. Ale většinou nemají. Nemají. Většinou říkají, že zvíře v lepší kondici, než přijelo, že třeba zhublo. Měla jste s nějakým svěřeným takhle zvířetem problém? S králíkem. Prosím vás, jak jste to vyřešila, ten problém s králíkem? Jsou na to velmi jednoduché recepty. No, já jsem ten problém nějak neřešila, no to nakonec vyřešila nějak jiná kuchařka, společnost. No ne, ale co vám dělal za problémy, králík? No byl zlej, kousal. Jako byl zlej? No jej. Hodně. Králíci, jak se to projevovalo? No, měl zvednutý ocásek. Až takhle daleko šel, jo. Byl celý naješenej a byl opravdu jako velmi agresivní. Jste si jistá, že to byl králík? Ano. Byl naježený jako králík. Útočil na nohy, celý ten pokojíček byl prakticky jeho, nechtěl vás pustit do dveří. No to jako, já bych si to vybojoval. No. Byla by dobíječka, ne? No. No, ono je to těžký, no, když vám to zvíře ubližuje a musíte ho vrátit jako v celku a v pořádku, je to těžký. On přijede a řekne králík, a řeknu, okej, králík? Já jdu na vyšetření, já mám něco s hlavou a on jedu. Si nechám dát průkaz, že jsem nesvéprávnej, to je teďko hit. No, to je možný. A třeba nějaký úplně zřídka
používané nebo chované zvíře v Česku? Měla jste nějaký? Měla jsem vakové verky na hlídku. Vakové verky? To je vačnatec, takový malej, s takovou blánou mezi předníma a zadníma končetinama, takže on vlastně umí jako skočit a plachtit vzduchem. Jo, já vím, co to je. To je takový, vypadá jako divný netopír takovej. No. Možná trošku. No tak já netopíra nikdy neviděl, protože on furt lítá hrozně rychle, že jo? Oni žijou ve skupinkách, kde je vždycky jeden sameček a třeba jedna samice nebo víc sameček. A je zajímavý, oni jsou takový celkem jako prasátka, a protože sameček si ty samičky značí močí. A zároveň tak jako parfémuje všechno to okolo, celou klec. Takže a je to jako je to trošku... cítit ty... Jo. Je to ale píto. Ježíš. Mám zaprasil byt takhle, jo? No, ne, musí se to čistit. Ale volal no nám to mi... udělal kocůr a bylo to na zešílení. No, to je to. Že museli vystřihnout koberec. Ale pamatuju si, že mi jednou někdo volal, že potřebuje pohlídat nosála. Nosála? No, to je medvídkovitá šelma. Ano. A já jsem, protože tam byl nějaký problém s prostorem, jakože že pan chtěl to zvíře dovíst a měl velkou voliéru, bylo to takový jako náročný, takže jsem v tom termínu nemohla, odmítla jsem to. A za 14 dní jsem v novinách četla, že se v Praze schání nosal, hledá se nosal, který byl u babičky na hlídání a utek. A já jsem právě věděla, že nosálové jsou velmi šikovní na to, jako otevřít se cokoliv a udělat v pokoji nepořádek a vybílit vám lednici a podobně. Ježíš, co se všechno dovolí ty zvířata, že? Jako vybílí lednici, jako jo, sežere to? Jo, sežere vajíčka, vyleje mlíko. Jo, a pak odejde do města večer. Se nažere a jde do města. Nějak to. Tak, že by přišla pro nos, abych řekl, ještě nemoc se vrací pozdějiš. Teď bude ještě v hospodě, ale kolem 11. se stavte, to už bývá doma. No ale, tak vy jste šťastná, že když jste s těma zvířatama, ne? No jej, já strašně ráda pozoruju. Já jsem spokojená, když chroupou a jsou šťastný, tak jsem šťastná i já. To je krásný a tak to má být. Aneta Baklová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.